Tak Mínečko, za 4 minuty nám to jede. Tak jdeme, třeba to budeme mít ještě zpoždění a budeme mít štěstí. Milí přátelé, ahoj, tady je Vítek, mina.šťastnilidé.cz a dneska jsme se vypravili na výlet vlakem. A vy tady žádný vlak nevidíte, protože ten vlak nám ujel a teď ho musíme chytit. Takže doufám, že ho chytíme v Krhanicích, tam zaparkujeme, nasedneme do něj a pak opravdu pojedeme vlakem. My jsme se vypravili na dlouho plánovaný výlet, který plánujeme už někdy od ledna, a to sice výlet do Jílového na Studánky. Dlouho jsme neochutnávali minerální prameny, a protože tady po okolí žádné minerálky nejsou, jsou tady jenom Studánky, tak dneska to bude výlet za Studánkami. A taky tam budou jedny zapomenuté lázně, takže se těšíme. A taky tam bude včelí hrádek. Včelí hrádek tam bude možná. A já, ač jsem stávala v 7 hodin ráno, nachystala jsem svačinu, nachystala jsem mapu, nachystala jsem pití, uvařila jsem nám kafe, upekla jsem nám toasty, načančala jsem se, tak přesto nestíháme vlak. Jo, to víte, že je to s ženskou na výlet. Ženskou na výlet, která nachystá předem všechno. Chlap stane za 5 minut 12 a taky nestíhá. Takže frčíme dneska na výlet a doufáme, že se zabavíme na celé odpoledne a vy společně s námi. Hele, a tady je Obíščka. Krhanice Obíščka, no tak nevím, jak ten vlak stíháme. Tak to je asi zkratka, hele, tak pojedem zkratkou, tak to je dobrý nápad, jako. Jo, skvěle, tak jo. Tadadada, jedeme na výlet. A po pravé straně můžete vidět slavnou Janáčkovu vilu, teda pokud by tady nebyla seď, tak byste ji mohli vidět. A nebyl to Leoš Janáček, byl to František Janeček, takže ta vila se jmenuje Janečková. Janečko, jasně. A vlastně jedeme po stopách, jak jsme jeli minule, takže za chvíli uvidíte čističku v chrástu. Pokud jste nás sledovali, jak jsme jeli na Sázavě, takže my vlastně kopírujeme teď tu trasu, jak jsme jeli na Sázavě stýce, a akorát to teďko tady pádíme po silnici. Jílové, 11 doprava! A Krhanice, jenomže to se asi bychom se vraceli. Aha, víš, co uděláme? Teď? Ne, musíme tudy. Ještě nejsme na té hlavě. Jo. Ty, já teď vůbec nevím, kde jsme. Protože sluníčko je tamhle a mělo být jinde. Prostě my jsme měli je tamhle do Krhanic. Tak co teď? No, nevím. Přátelé, a ranní drama pokračuje. Nevíme, kdo jsme, nevíme, kde je vlak, nevíme, kde jsme my, ale jsme v autě a frčíme dál. A víme, kam jedeme. A víme, kam jedeme. Na včelí hrádek. No, ale vypadá to, že do Jílového už jenom 9 kilometrů. A vypadá to, že se blížíme a i do Jílového je tady odbočka. Takže otázka, jestli se vůbec vyplatí ještě... Je to dokrání, ta vlak. Utrácet za vlak. Tady jsme v kamenném přívozu. Kamenný přívoz, Jílové do Praha. A přejíždíme řeku. Počkej, a hlavně kde je vlak? A vlak je někde tamhle nahoře asi. A tady pod tím letím mostem jsme byli také na členu. Tamhle byla ta bílá nutrie. Jo. No. A právě jsme teda v Jílovém u Prahy, tamhle někde je nádraží, tam by měl jet ten náš vlak. Ale my nepůjdeme na nádraží, protože jsme nepřijeli vlakem a rovnou půjdeme na první atrakci, což je Žampach, takovej ten most. Ale trošku mě mrzí, že tamhle je někde včelí hrádek a jako no, uvidíme, jak se k němu dostaneme. Tak jsme si tady pohodlně zaparkovali, právě si ocitáme v Jílovém, v obci Žampach. Tamhle před námi už je naše první cílová stanice dnešního výletu, Žampach. A tamhle nahoře za chvíli pojede náš vlak. Teda, jestli jsme byli rychlejší než on. Když chvíli počkáme, tak možná ho uvidíme. Míno, a než přijede náš vlak, a než já se napiju rakitníkového nápoje, který jsme dělali minule, tak můžeš divákům říct něco o Žampachu. Tak já divákům rovnou ukážu, kam máme dneska namířeno. Dnešní výlet spočívá v tom, že se vypravíme za Studánkami okolí Jílového. Žampach, tady je první naše destinace, tady vidíte viadukt. Potom jsou tady štoly, okolí kterých půjdeme, a jsou tady i nějaké Studánky okolí Studeného. Další naše destinace bude tady rozhledna Pepř, kde jsou další Studánky, potom půjdeme tady přes hory, přes doly a zastavíme se i v zapomenutých lázních u Jílového.
Tak, to jsem zvědavá, co tam bude. No a pak přes Jílové asi kolem Muzea Zlata, lesem, no a pak už někam zase do Audička. Tak přátelé, minulý vodácký výlet končil pohledem na tento monument a my jsme slibovali, že se tady zase uvidíme. Takže jsme tady a začínáme další výlet. Tak železniční viadukt Žampach je žulový most a rozpětí toho jednoho oblouku je 12 metrů a je to nejvyšší kamenný železniční most v České republice, ne-li přímo v Evropě. Ale víš, co jsem si všimnul? No. Že on je takhle nějak vohnutý ještě. Jo. Nebo není? No, to je spíš bude optický klám. Jo. Je opravdu obrovský. Člověče, já s toho mám úplně optický klám, ale on je vohnutý. Takhle. On je asi skosený, tady je to širší a tamhle je to uší, tak proto ti to přijde. Ne. On je fakt vohnutý. Jo. On je takhle. A teprve to z něj činí světový unikát a je to ukázka mistrovské práce italských kameníků nebo českých. No, most tady stavěli inženýři a dělníci z celé Evropy a nejvíc teda z Itálie. Já jsem to tušil, že to byly Italové. A hádej, kolik má metrů? Nevím, asi 60. Ale... No, 42 prý. Ale by to postavili jinak, ale tohle jsou... A to je vlak. Náš vlak, tohleto. Je tam! A my ho nevidíme! Je tam, to je on, to je on! Ahoj! Přátelé, to byl plavý poplach, to není on, protože náš vlak by přijel z druhé strany, ale to nevadí. Kdo ví, kde je náš vlak? Kdo ví, kde je můj konec? Možná ho potkáme na zpáteční cestě. A nebo to byl náš vlak na zpáteční cestě. A tady si můžeme dočíst, já vám to tady nakameřím, pokud byste si to někdo chtěl na videu zastavit a přečíst. Tak tady to vidíme, že ten oblouk má 12 metrů, má raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm tady těch pilířů, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm oblouků, 100 metrů. Žampašský most je technický unikát, největší kamenný most v místních drahách. Míno, mám pro tebe otázku, je to chyták. Most má 7 oblouků, kolik má nožiček? 8! Ty jsi to tady před chvílí počítala, viď? Jo, tak super. Jasně. Hele, tady to píšou. No. Zajímavá je podélná osa mostu, která je tvořena obloukem o poloměru 180 metrů. A co to znamená? Že se to takhle trošku aha, zatáčí. Jo. Je to opravdu krása, přátelé. Tak ahoj! Tak, to byla naše první zastávka, Žampašský viadukt. A teď už míříme teda k první studánce. Uvidíme, jestli poteče. Jo, tamhle veveruška. Tamhle je. Hele, já ji vidím. Je tam. A už mu teklo. A tamhle zapomněli vyměnit žárovku. Aha, to je nějaké staré osvětlení, ještě z doby asi X2, když tady jezdily naložené kamiony plné zlata. A jsme u první studánky. Aha, myslíš? Která se jmenuje, to vám poví Mína. Tak, já jsem si to tady pečlivě zapisovala ty jména, ale tato studánka, která se ocitá kousek pod štolou Antonína Paduánského, kam jsme ještě nedorazili, je tady, ale je to studánka bez jména. Tady je zajímavý, že to vytéká z dřevěné trubky. Jako. Aha, a co by si typl, že to je za dřevo? Nějaký dubový? To bude dubový. Hele, já to normálně napiju takhle. No. Takže nejdřív uděláme hygienu. A... Jo, krásná teplota. Jo. Krásná teplota pro vítěčka znamená studená. Jo. Tak co? Jak to chutná? Výborná. Ochutnej. Vítěžku, tak mi dáš tu flašku, napustíme si trošku. Jo. No je opravdu lahodná. Na to, že je to voda, není to minerálka, nejsou tam žádný bubliny, možná ani žádný minerály, ale ta voda je chladivá a je úplně lahodná na chuť. Napustila jsem si do flašky, napustila jsem si tady do boty. Míno, mám skvělou zprávu. Včelí hrádek je vzdálen pouze 1,7 km. Takže půjdeme takhle, tamhle a tamhle někde ho najdeme. Tak co tomu říkáš? Vítečku, včelí hrádek bude, ale až na konci. Zastavíme se tam při zpáteční cestě.
No, já jsem to tušil, že to tak dopadne. Tak pokračujeme, ještě je před námi hodně studánek. A naštěstí auto máme zaparkovaný tamhle, takže se sem nakonec dostaneme a k tomu včelímu hrádku dojdeme. Tak první studánku ve skalách opouštíme, voda byla krásná, lahodná a podél kamenných valů se vydáváme zase dál. Míno, ale víš, co ti řeknu? Že není nad rakitníkou limonády. To kdyby někde teklo. Můžeš se načepovat tady vodu a rakitník si tam dá doma. Možná by pak ta rakitníková limonáda byla o to lahodnější s takovouhle dobrou pramenitou vodou. A podívejte, jak to tady po okolí vypadá. Krása. Dneska je horký den, takže tady ve stínu stromů se tady krásně schováme. Co kdyby jsme si doma postavili takovýhle potůček na zahradě? Je to pěkný, to nádhera. Hele, vypadá to, že tam chodí pít srny, vidíš tady, jak je to tady zdupaný. Jak tam chodí z lesa srny asi tam. Tam sudou kopytníci a lichokopytníci. No, to vypadá, že tady chodí, hele, tady je taková pěšinka z toho lesa a tady mají kopítka, chodí se sem pít. Hele, a jsme tady u nějaký díry. Tak tohle to není díra, to je slavná štola svatého Antonína Paduánského. Tak tato štola svatého Antonína Paduánského je jedním z mnoha desítek důlních děl Kocourkovského žilného pásma. Těžba tu probíhala už v předhusických válkách. Po 300 let potom tady ty štoly chátraly a kolem 17. a 18. století byly obnoveny. A pokud máte vlastní baterku, tak se aspoň podíváte. Jo, to je krása, bych tam chtěla. Hele, tady je to rádně stužený nahoře. Zřejmě. Jo. A tamhle to jde takhle. Aha. A tamhle. Jo, to je paráda, tak tam se jednou podíváme. Viď? Pěkný, abych tam chtěla. Míno, tamhle je nějaký včelař, tak to už budem blízko u včelího hrádku. Aha, opravdu je tam, má tam včeličky. A vítečka tady zaujali včelaři nad štolou, takže už se utíká podívat, jak to tam vypadá. Tak tady to bylo zkrátky mezi přistáním u včelařů a pokračujeme v krasojízdě. Tady je štola svatého Josefa, ale tak to je ono. Tak jsme tady u štoly svatého Josefa a rozhodli jsme se, že teda půjdeme dovnitř. Je tam prý 8 stupňů, prohlídka trvá pár desítek minut, no, tak uvidíme, jestli se tam teda pěkně ochladíme, nebo jestli tam zmrzneme. Prosím vás, zatím tady nikdo nikomu nic neukrát, ale bacha na naše perouníky, ty jsou opravdu velké potvory, protože sice bohatý jsou, protože zlata si tady narubali strašlivého množství, ale pokud v těch baťovách máte třeba řízky, pivo, držkovou polévku nebo něco takového, tak to se tady opravdu ztrácet může. No svačinu to máme. No tak opatrně. Tak, tady si máme vzít. Hele, Vítečku, chceš oranžovou? Chceš oranžovou? Tak, jsme dostali baterky. Tak, pojďme dolů. Tak. Základní bezpečnostní opatření ve štole svatého Antonína Paduánského, prosím vás. Jednoduchá věc, máme tady sošku svatého Antonína Paduánského, takže doporučuji se u něj pomodlit. Je to jediná varianta, jestli jsou tady, teď dostaneme nebo ne. Tak a račme dovnitř. Tak, prosím vás, račte dovnitř. Je tady pavouček krásný. Tak, dovolením. Máme ještě někoho blízko u toho, přece jenom. Máme tady žabku, občas tady vlítá, takže... Já ji tam vyhodím. Opatrně na ní. Nebojte se tak. Mám to. Je kouška, no. Bože, nekouška. Ne. Nekouška, prosím vás. Čau. Může to být nějaký náš převlečený bermudník, to jsou jich základní kamufláže. Jo. A pokud vás ta žába kousla, tak se to... Je tam. No, to je krásno. Tak pokračujeme. Tak, Míňulka právě zachránila žabku, respektive vyhnala jí tady z té díry a jdeme dál. Hele, tady je jezírko, to je hezký. To je krása. Přímo ale nad jednou, tadyhle takhle, když uvidíte ty bílé proužky, bílou část, tak je právě zbytek nějaké té zlaté žíly. Vstupujeme do úzkých prostorů, pozor na hlavu.
Pozor na hlavu. Ty bílé proužky, co tady takhle vidíte, co vytváří takový trošičku jako stromeček, tak je právě zbytek nějaké té křemenné žíly. Opět bude spíše hodně, jakoby zlatnost tam bude velice slabá, poněvadž kdyby byla zajímavějšího charakteru, tak už tady s velkou pravděpodobností nebude. Tady s velkou pravděpodobností ta žilka takzvaně zčučkovatěla, to znamená, vytvořil se tady velký systém silně těžitelný žíly s kvalitní koncentrací zlata a prostě tehdejší majitel dolu si na tomhletom prostoru musel přijít relativně na své. Může tam být jedno, ale klidně i více zatopených pater. Kolik tam toho přesně je, zatím nevíme. Bohužel potapič se tam zatím potopit nemůže, protože jsou tam jemné sedimenty, to znamená, kdyby se vám tam potapič potopil, tak do minuty plave v bílé tmě. A pokračujeme po žebříkách nahoru. Tak tady je to teď trošku komplikované. Au. Tak. No, mazec. Teda. Tak podívejte se na to, jak tady lezem. To je co? Já to mám kolem krku, tu baterku, doufám, že se tady na to bude uškrtit. No. Au. Já už jsem se dvakrát pícla. Prý 8 stupňů, já už jsem teda pěkně spocená. Tak vypadá to, že jsme nahoře. Jsme venku. Myslím si, že lepší povídání bude ve vnitř chlápku, než v tom hrozným důstu. Důl Josef je, prosím vás, jak jsem říkal, už přímo, jenom z toho někdy ze 14. století. Když se podíváme tadyhle za mě, tak je tady ukázka toho žilného křemene. A tady máme další jezírko. Tady máme vlastně hloubení, které je rozšířené, ale ze začátku vám ta hloubení vypadají takto, jak teďka svítím. Za váma nahoře. Když se podíváte za háru a za sebe, jak teďka svítím, tak je tam hloubení, které je vlastně jenom tak na prolezení. Jak už jsem říkal, havíři tady ty prostory rubali kompletně ručně. To znamená, vyrubali to, co museli, a aby prolezli. Nic víc, všecko ostatní by bylo drahé a nákladné. Tady teda taky pozor na hlavu. A opět pozor na hlavu. Tak hlavy dolů a jdeme. Tady v té štole si prosvičíte úplně všechny svaly, takže musíte chvíli nahoru, chvíli dolů, chvíli se plazit, chvíli si přidřepnout, chvíli se nahnout doprava, doleva. Tam bude jezírko. Na tohle jezírko opatrně. Ona jedna z průvodky, to tady nazývá jezírko lásky. Takže opravdu nedoporučuju tam chodit. Cítulko, já jsem zkroucený jak paragraf. Tak už se můžeš narovnat. Nemůžu. Tak čau. Tak to vypadá, že jsme neplánovaně navštívili obě štoly. Jsem z toho ještě trošku zkroucený. A teď se teda už můžeme vypravit přímo na Včelí hrádek, že jo? No Včelí hrádek ne, Vítečku, to musíš počkat, ten bude až potom. Jo, ale brzo budu, že jo? Štoly teda se mně úplně obrovsky líbily, jak to bude. No, jsem z toho celý na křivo. Vítečík je z toho celý na křivo, já jsem teda nadšená, v té štole se mi líbilo moc. Ta první teda to byla Raditka, tam jste dostali Lucernu, tak jsme se tam trošku tak proplétali. A určitě se sem ještě vypravíme, protože už jsme se tady domlouvali, že teda o těch štolách by stálo za to nějaká větší reportáž komentovaná. A mně by se líbilo těch 11,5 tuny zlata, co tady vyhodili. Určitě bych si s tím poradil, jako co s tím udělat. Tak jo, tak to byly neplánovaně štoly a další naše zastávka by měla být další studánka, a to sice svatého Prokopa. Studánka má být tedy dál po silnici od štoly svatého Josefa nahoře, někde vlevo. Míno, tuhle značku si snad ani nechtěla vidět, že ne? Směr Včelní hrádek. Mm-hmm. Já myslím, Vítečku, nemáme pokračovat rovně. No máme, ale... A hele, studánku jsme našli neomylně. Tady pokračujeme ze štoly po silnici a studánka je tady, tak Vítečku, ochutnávač. A píše se tady, že je to teda pitná voda a dokonce tady máme teda i protokol o zkoušce z roku 2018, tak není ani tak starý. Koliformní bakterie 0. No, fosforočlený vápník hořčík, vápník 2, pH 6,5, teplota vzhůru. Jistě. Tak co? Jak to chutná? Míno, tahle voda je nějaká divná. Proč myslíš? Ochutnej. Je divná, jo?
pěkně, ty úplně ledový. Ale úplně totálně, neteče to ze štoly tohleto. A opravdu, vytéká to ze štoly, tady se to dočteme. Pramen u cesty je výtokem důlních vod ze štoly svatého Prokopa. To bude úplně ledová, to se snad ani nemůže napít. Je dobrá, ale tak studená, že pro tu ledovost ani necítím tu chuť. To je skvělá, tak si načepuju. Tak to bude tím, hele. No, tak skutečně je to voda ze štoly. A teď tam volizuje po cestě kameny a ty to vytéká. Taková jílovitá. A tady se můžete teda podívat, kde budete chtít zase si to stopnout a přečíst si tady něco o těch štolách, o těch pracích hornických. A toto by měla být podle mých záznamů teda studánka svatého Prokopa. A další naše cesta pokračuje za studánkou Plotu, kousek výš. My si tady asi někdy chvíli sedneme, tamhle v lesíčku ve stíňu, protože už to teda pěkně peče. Dáme si svačinku, napijeme se dobré vody a pokračujeme dál. No, ale tahle je u Plotu dost jako. Tahle je dost u Plotu, no. Aby to nebyla ona. Ne, tam je napsaný, že tam ta u Plotu je ještě křižovatce, no. Tahle tam má být jenom díra v zemi u silnice, tak to bude asi ono. A po cestě tady máme spousta teda těch popisků, takže si můžete i počíst, pokud sem vyrazíte, dočíst se, že tady třeba najdeme mlka skrytitého. A tady máme mapku, tak kde jsme? Začali jsme tady u toho viaduktu, tady jsou ty dvě štoly, my teda jsme někde, tady je ta studánka, ze které jsme teď pili, a další studánka u Plotu by měla mít přesně tady v té vidličce. A po cestě tady nahoru na rozhlednu Pepř. Tak super výlet, paráda. Tady je super kiosek. Tohle to, hele, jak to má ještě šutru udělané. Ale jak je to z těch šutrů. Pěkný. Tady v tom jílovém teda, to je všude samý kámen v tom okolí. Spousta stavebního materiálu, který tady asi hojně využívají. Tam je ulice Samajama. Samajama? Samajama do Mifuč, viď? Koukni tady. Super. A to je pěkný kámen, hele, kdybychom si tohle chtěli postavit zítku, viď? Pěkný kámen, by se mi líbil. Zahnědej by se mi líbil. Jo. Tady no, takovýhle. A mně se to líbí takhle, jak je to šedý, taky pěkný. Tak, teď nevíme teda kam dál, pokračovali jsme kousek nahoru po silnici. Výteček zapíná navigaci. A vypadá to, že ta studánka, z které jsme pili, to byla z těch zatopených dolů. A jestli to nebyla studánka u, fakt, že u Plotu, no, tak teď nevíme. To si píš, že to byla studánka u Plotu. No, u Plotu byla, ale měla se jmenovat svatého Prokopa. Dobrá zpráva je, že jsme pouhý kilometr od Včelího hrádku. Tak já tady mám, že po štole svatého Josefa, pramen svatého Prokopa, studánka u Plotu tam měla být na takovémhle rozcestníku nad křižovatkou a potom nahoře doprava už je studánka pod Zlatými doly a pak už je ta rozhledna Pepř. Tak uvidíme, co Víteček vymyslí z navigací. A zdejší jíloští se tady opravdu vyřádí a jak tady staví všechno možné ze všeho možného. Kamene, ze dřeva, posezení. Tady je dokonce nějaká vetešárna. Všechny věci jsou za dobrovolné příspěvky, které jsou použity na výstavbu ovocných sadů veřejného sadu Bejčkárna. Děkujeme. Tak prosím. A Víteček už mi tamhle mizí v chrošti. Vypadá to, že tu další studánku už nenajdeme a tady tudy mu asi už míříme rovnou na rozhlednu Pepř, která je další naší zastaveníčkem. A pořád stoupání do kopce. No taky, že jo, rozhledna přece musí být na kopci, pokud to teda není rozhledna Cimrmanova. Vítečku, já jsem to našla, tady je to, to je ono, ty ta studánka tady. No to je ono, podle té fotky to je ono, to je přesně ono. A je to tady na tom rozcestí. Ale já jsem to našla. Aj, tak je to tady. To je fakt ta studánka. Oni tam psali, že voda si nedá nabrat. No, ona je ta voda hluboko. A já tam nespadnu. Tak tohle tu studánku my neochutnáme. Tak naber, ale to musíš mít jednu ruku dlouhou. Počkej, tak to ochutnáme. No a jak tady to ochutnáš? No, asi tam se sehnu. To a... si nenese, se sehneš. Tak Víteček říká, že se sehne, tak uvidíme, jak to udělá. Takže, pozoruj. Tady je prázdná láhev. Ano. A teď to tam jdu. A
A co chceš udělat? Prostě tam naberu vodu. Chceš, prostě nabere vodu. Ale vůbec bych tu studánku nenašla, pokud bych nevěděla, že to je tenhle ten oblouk, tak bych si myslela, že to je nějaká kanalizace. Jsi borec normálně. To si všimneš, protože to takhle udělal. Hele, nespadni tam fakt. Jak tě vytáhnu, neblbni. Tak prosím vás, toto neskoušejte. Hlavně děti. Už tam pomozni. Nedělej blbosti. Jo, hele. Hele, on to fakt dokázal. Tak přátelé, toto prosím vás neskoušejte. Toto zkoušejte pouze pod dozorem zkušeného instruktora. Jo, zkušeného potapěče, víš. A tahle je pitná nebo jo? To nevím. Tam bylo napsané, že se nedá nabrat, takže asi to neochutnali. Jo. Uh-huh. Že nabereme, ochutnáme. Tak co? Člověče, já tam cítím takový jako minerály v tom nějaký, ale jenom takový jako... Tak jak to volizovala ty kameny? Je tam nějaký? Oni tam psali vápník, tam psali hořčík, tam psali... Tak jak to chutná? Děček říká, že jsou tam minerály. Taková příjemná voda, není takhle duvá, je příjemná. Je fakt příjemná. Jo. Minerály tam teda necítím, ale je to taková chladná, příjemná voda. Jako doma bych to asi pila, no, nevím, jak je to má složení, ale... Ještě bychom měli ten plot ten tady plot, no, ukázat. To ty lidi uvidí. Takže tady je jeden plot, tamhle nahoře je druhý plot a tady je dokonce branka, takže tady je těch plotů hned několik. No, takže to je studánka u plotů. Tak. Super, paráda, tak jsme našli další studánku, už třetí. Jedeme přesně podle plánu a teď nás čeká rozhledna Petř a tam si dáme dostaveníčko. A já bych si teda už dal dostaveníčko. Já bych si dal dostaveníčko už jako ze svačinkou. No, tak si ho dáme, když se nám to prodloužilo o tu díru. Tak a od studánky u plotu my se tady na tom rozcestí vydáme asi doprava. Tady doleva směrem je pivnice pod Pepřem, ale vzhledem k tomu, že je pod Pepřem a my chceme jít na Pepř, tak já bych se vydala teda tady doprava. Jdeme nahoru. Tak prý je, Víteček mě volá zpět, že jdu blbě. Mínulko, tam by si došla na Včelí hrádek a to ty přece nechceš. No já bych chtěla vidět nejdřív tu rozhlednu Pepř a tak ještě máme namířeno do těch lázní. No jo. Tak kudy, kudy? Jenom, že tady je ten Včelí hrádek úplně nejblíž jako. No a chceme tam teda teď? No. Teď nebo nikdy? Počkej, neblbni. Vítečko na Včelí hrádek, teď nebo nikdy, jdeme. Ale můžeme jít na Včelí hrádek, jestli chceš. He, nech toho. Teďko se tady pitvoříš a přitom si tam nechtěla vůbec. Jako. Já jsem tam chtěla, ale až na konec. No. Ne na začátku, ani ne uprostřed. Ale klidně se obětuju a můžeme tam jít teď. Tak Víteček velí, že tudy. A navigace říká, pokračujte 250 metrů. Hele, a tamhle nějaké značení, tak po modré nebo po žluté? A víš, ale ne. Tady bude tolik cedulek, že to nemůžeme minout. Tady jenom jedna rozhledna, tu nemineme. Hele, tady to vypadá na čerstvou barvu. Aha. Vidíš to? Vidím. Hele, tady. Podívej se. Ano. Tady. A ještě to smrdí, viď? Tady před chvílí šli označovači těch značek. Aha. Ano. Bysme ještě vystupovali. Tak a jsme tady na dalším rozcestníku. Míno, Včelí hrádek kilometr. Ale musíš mi slíbit, že tam opravdu půjdem. Tam dojdu, i kdybych se tam měla doplazit. Já tě tam dostanu, i kdybych tě tam měl dokopat. Víte, že chtěl říct, že mě tam dostane, i kdyby mě tam měl dotáhnout. To ví, jo, ty kecko. I kdybych tě tam měl donést. Koukám, že mi dochází baterka, já už nesmím moc natáčet. Ještě musí zbýt na tu rozhlednu a na ty lázně. A hlavně na Včelí hrádek. Jo, na Včelí hrádek. Jenomže já jsem si vzal powerbanku a tu vytáhnu těsně před Včelím hrádkem. Jo, tak super. Tak máme nabito. A tady jsme teď někde na takovém náměstíčku. Je tady dokonce autobusová zastávka a na ceduli se tady píše, že tady někde byl důl Pepř. Ale kde? To by nás zajímalo, kde ten důl Pepř vlastně je. Píše se tady, že byl v letech 58 a 68 hlavním těžebním dolem Jílovského revíru. Ale kde je ten Pepř, to teda nevíme. Takže důl Pepř by měl být tamhle dole. Vytěžený a tamhle ta budova, poslední, to by mělo být ještě zpracovatelská budova a tamto nový, to už je nově postavený. Takže důl byl takhle dole a podíváme se tam. Jo. Ano.
Jo. Takže tamhle dole, jak je to zarostlý, tak... Tamhle dole někde byl ten důl. Tam se dolovalo. Od místního, který si to tady pamatuje, jsme se dozvěděli, že ta těžba, nebo to zpracování skončilo v 68. roce. A tamhle od dolu Pepř pokračujeme tady po silnici a vydáme se tamhle nahoru do kopečka. A tam už tedy by měla být konečně snad ta rozhledna Pepř. Tak a stále stoupání. Tady už jsme snad někde na vršku. Víteček už mi zmizel tamhle někde za kopcem v Lukách. Tady už jsme teda nahoře. Vyšlápili jsme si to pěkně, tak doufám, že někdy tady za rohem už je ta rozhledna. Tak kde pak rovinka? Následuje ještě další stoupání. Tak sláva, tamhle to vypadá, že už se tam něco rýsuje. No prosím. Rozhledna Pepř. Nalezená. A Víteček taky nalezen. Já tady ještě makám a Víteček si tady spokojeně odpočívá. Tak co? Tak jsme tady, tak jsme to dokázali. S každým vákům rozhlednu. Tak já upozorňuju, že tady si teda sednu, dám si tady všechny toasty, které mám v baťohu, dám si kafíčko, dám si načepovanou vodu a teprve potom možná vylezu nahoru. Jo, a kdo dá kafíčko mně? A neseš si nějaký. Jo, takhle to chodí. Tak jo. Ta kafe už je studený, toasty už jsou taky studený a v tomhle vedru je to snad i lepší, co? Jo. To je dobře, že to kafe studený. A když už jsme tady, tak tady lezeme nahoru. A uvidíme, kolik je před námi schodů. 1, 2, 3, 4, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 90, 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
hotel a podívám se, kde je včelí hrádek. No pak je ten včelí hrádek. Já bych typla, že je tamhle v tom hustém lese. Jo. Hmm. Tak tady na té rozhledně je to teda samé procesí. Střídá se tu jeden tady návštěvník za druhým. A rozhledna je úplně pevná, bytelná, na téhle rozhledně se teda vůbec nebojím. Cítím se tu úplně bezpečně. A já si neodpustím jedovatou poznámku, že se mi to jeví, že je to spíš mobilní vysílač než rozhledna. No to není jedovatá poznámka, to je mobilní vysílač. Tam je to i napsaný, že to je mobilní vysílač. No. To je vysílač. A je tady teda opravdu parádní výhled. Tak my jdeme teda od někud tamhle a před námi vidíme Jílové. Krásné to městečko. Ale tam my nepůjdeme. Tam my nepůjdeme, protože my máme z Jílového namířeno ještě tamhle někam mezi ty budovy. Tam vidím nějaký hrádek. Ne... Ale teď už se to trochu kejve, ta rozhledna, jak se tady nahromadilo víc lidí. Takže teď jdeme do těch My jdeme tamhle, jak je ta budova. Tamhle jsou ty budovy někde v těch místech, měly být zapomenuté svatováclavské lázně. Asi to budeme muset jít do Jílového zpátky, nebo to vezmeme nějakou vzdušnou čaru. Jo, tak doufám, že si tam aspoň umejeme nohy. Myslíš jako těch lázních, jo? Když už se nic nenačupujeme. No, uvidíme, já jsem zvědavá, no. Kdo by řekl, že v těchto končinách jsou dokonce i lázně. Teda jsou byly. Tak a my teda teď budeme ťapkat směr do svatováclavské lázně. A bude to teda několik kilometrů tam, několik kilometrů zpátky. Vedro teda je, no takže ťapeme dál. A vyhlídky na město a široké okolí pokračují dál i teda tady ze silnice. Všude je vidět široko daleko, protože jsme to vyšli teda opravdu velkou štreku nahoru. A je to tady opravdu hezký ráj, je to na pohled. A pokud byste chtěli na bylinky, tak tady se pěstuje žebříček asi ve velkém. Tak a teďka už to teda máme dolů pohodičku, protože jsme šlapali do kopce celý ty dlouhý hodiny a teď už před námi je město Jílové jako na dlani a širokou cestou tady úplně pohodlně sejdeme dolů. Tak jsme došli skoro až k tomu Jílovému, před Jílovým jsme se dali doleva, prošli jsme takovou moderní vilovou zástavbu, kde jsme teda pozorovali roztodivuhodné stavby a Víteček tady našel další destinaci. Jestli pak to jsou hledané lázně.
A ne, tady je to ještě pořád další důl. A to sice důl Rotlev. A tady vidíte, jak na tom křemení je to zlato. A někde v těchto místech budeme hledat ty lázně. To budeme muset Víteček vytáhnout zase chytrou navigaci. Tak Víteček velí, že tudy má dolů. A teď jsme v místě, které se tu jmenuje Pod Kaštánkou. A přecházíme silnici. Tak a další výstupy. Teď jdeme na tnou už dobu po silnici a nemůžeme to teda nějak najít. A Víteček právě našel nějaký bazén, takže bychom se aspoň vykoupali. Jestli pak je to zase nějaká důlní voda. Hele, tady jsou i nějaký ty madla, no, fakt by se tam možná dalo koupat. Asi to dřív bývalo nějaké místní koupaliště a teď se tady koupou teda asi jenom kachny. Když se na to tak podívám, no, tak teoreticky tamhle pár metrů už by to mělo být, takže můžeme tam přijít normálně potom. Po té silnici? No, tady po louce. Po louce, no tak jdeme po louce. Za tím rybníkem už to bude. Aha. Jo, tam nějaký chatky, nějaký domečky tam byly na té mapě. A bylo to tak jako skrytý, tamhle něco. No, tady to asi bude, tudy má. Tady to je teda sama kopřiva. Tam je to prošlapané. Jo, to jdeme. Protože tady to asi neprojdeme. Takže tady po louce jsme se dostali do nějakého lesíčka. V těchto těch místech, které někde naplotí těm plechovým budovám, budou ty lázně, no. A já je mám, našla jsem je, jsou tady. Přátelé, takhle to vypadá, když hledáte v lese zapomenuté lázně. Prostě někdy v tom chrošti budou. A jsou tady. Jsou tady. Zapomenuté lázně. Jo, tak to je krása. Romantika. Tak dneska tyto slavné lázně jsou už opuštěné a rozpadlé. Ale vypadá, že to tady ještě udržují. Tak super. Jílové u Prahy je proslavené nejen těžbou zlata, ale i jedněmi z nejstarších lázní u nás. Lázně vyrostly u pramene léčivé vody, která údajně vrátila jílovskému občanovi zrak. Ten nechal z vděčnosti zbudovat kapli svatého Václava a v roce 1760 zde obec nechala zbudovat lázně. A v zápisích z roku 1778 se o této léčivé vodě dozvíme, že lékárník píše toto. Voda tato pomáhá v bolestech údových, jaterních, ledvinových, při zimnici, dně, při chorobách očních a jiných nemocech. Ovšem dle rozboru této vody z roku 2000 je tato voda žel kontaminovaná koliformními bakteriemi. Tady všude po okolí, jak jsme tam viděli, jsou ty pastviny, to tady stéká, to tady z těch svahů do dolíku, takže pravděpodobně je to hnojení těmi hnojivy, které tam používají. A to všechno se podepsalo tady na kvalitě této vody, takže k pití se nedoporučuje a nevyužívá se. Škoda. Mínulko, tady píšou. Aha. Svatováclavská lázeň je svíravé moci a slouží proti kyselosti, ochromení, trhání oudů, svrabu a td. Takže pokud máš svrab anebo ti trhají oudy, a nebo jsi kyselá, tak jako se můžeš napít. Tak možná už po celém dnu mě tady oudy trhají po tom výšlapu a kysele se možná taky občas už tvářím. Ale lakla bych si té vody. Je tady někde Vítečku ta studánka jako k dispozici na napití? No, jestli je to tamhle ta trubka dole. Tady je nějaká firma. Tady je hospoda. Ale jestli tady byly ty lázně, tak to víte. Ale je fajn, že je to tady teda vysekané a dá se sem pohodlně dostat. Lavičky jsou tady upravené. Vítečku, posvítíš baterkou do té díry, že bychom viděli, jak tam ta voda pramení. Kde to ten kape, no? To tam kape ta trubka, ale jo, ten pramen bude někde pod tou kapličkou. Tak se jdem napít. Tak jdem, tak to teda riskneme, no. Tak. A tato trubka je cílem našeho dnešního putování. Prý tato voda není určena k pití, protože má moc bakterií. Avšak místní legenda praví, že
sem přijel slepec na vozíku a tady spadl do potoka a v ten okamžik se stal zázrak a jemu se nahustily pneumatiky. A proto se tato voda považuje za léčivou. Jestli slepec prozřel a viděl, o tom nevím, ale je to možné. Tak jsem zvědavý, co to se mnou udělá. Jo, jo. Tak co? Po celodenním putování je to dobrá voda. Kolik dáváš bodů? Vypadá to, že pantofle se mi nespravily, ale dobrý. Je ta voda úplně krásně chladivá. Já bych si nejradši tam vlezla, vykoupala se v tom. Jo. Tak já to teda odvážně risknu. Osvěžující chladivá voda. Žádnou pachuť ani příchuť v tom necítím. Kdybych nevěděla o těch bakteriích, tak bych klidně dala 10 bodů. Jo. Tak jo. Super. Tak, a teď jdeme kam? No, to já už bych tě chtěla domů, ne? Já ti dám domů, na Včelí hrádek pojedem. A jak jsme se dozvěděli v místní hospodě, tak prý ty lázně vedly sem tady všude dolů a tady ještě vidíme nějaké pozůstatky rybníčku, kde ty lidi prý se koupali asi teda v té léčivé vodě a dneska je to teda tady pěkně zarostlé a na koupání to zrovna moc neláká. Ovšem je možné, že se hovořilo o tom velkém koupališti. No, protože tam jsou vidět ještě ty zábradlíčka. A prozkoumáme ho. Ano, a tady vidíte, jak to tu vypadá dnes. Možná tady byl kdysi krásný park, kde se lidé mohli koupat v léčivé vodě. Dneska už je tady jenom bažina a rákosiny. A co mě osobně přijde smutné, že o takovéhle léčivé přírodní zdroje už se dnešní společnost nějak příliš moc nestará. A vidíte, jak je to tady celé spustlé a na místě bývalých lázní teda stojí hospoda, kde ty lidé tam teda pijí všechny možné barevné a jiné moky a na léčivou vodu se jaksi pozapomnělo. Tohle mi přijde úplná parodie a ironie, že na místě bývalých lázní, na místě s léčivou minerálkou dneska stojí hospoda. Škoda, že o naše přírodní zdroje nepečujeme o malinko lépe. Tak co, Vítečku, pupsneme tam? Milí přátelé, tak teď už to do sebe zapadá. Léčivá voda přitékala tudy do tohohle toho jezírka a tudy přitékaly davy chromých a tady se koupali a potom tam letním směrem odcházeli vyléčení. Já tam strčím nohu a jestli mi ta noha bude vidět, tak tam vlezu, ale jestli ta noha se ponoří do černého toho... Do černého bahna, viď? Možná to má 3 kila bahna. A možná jsou tam ty koliformní bakterie a možná je odpady ze hřbitova. A nyní se vrátíme o 100 let dozadu. A... Kam až to vede? To já se ale bojím tedy, že tady bude něco. No právě. Jo. Je tam něco? Ne, nic tady není. A vidíš mě? Vidím tě krásně úplně. Pohoda. Tak to je dobrý. Tak přátelé, právě tak se ocitáme v místě bývalých lázní. Nemáš plavky, hele. Já mám takový divný pocit. Jako, fakt, jako... Ježiš, tě to vtáhne, vcucne, viď? Jako, tornádo, prostě, že tě vcucne dolů, viď? Ne, že mě tady něco... Kousne, viď? Do zadnice. Nějaký železo, že tam... Jo, bude, jasně, jako... no. Míno. A jestli jsi můj nejlepší kamarád a nejsi jenom kecka, tak tam vlezeš taky. Oh, se bojím. Pane bože, nařím se do hloubek. Do hloubek historie. Já se bojím. Ty vole, já se bojím. To už dál nevede. Jak je to hluboký. Jen počkej, jaký pocit ti tě přepadnou potom. Není to mluchný skáví. Ježiš, to ochlazení. A léčivá voda, prosím tě, vyžen ze mě všechny potenciální choroby. Yeah. Já stojím na dně, ty fakt bazén. Mm. A je tam písek. Akorát ten žebřík má na sobě asi 100 leté na nosi. Tam jedno já stojím na písku, stojím. Je ti ta voda? My nevíme. Špinavá. Špinavá hrozně. Plav. Já se bojím. Já se bojím, že jsou tam třeba krokodýly. Nebo loch dneska. Hele, tady ještě je okraj a tady už tak taky svažuje.
Teď jsme se vyhecovali. Zamávej. Tak, aby to nebylo poslední zamávání. Uděláme si selfiečko. Šťastní lidé vás pojď zdraví. Nahoru. Šťastní lidé vás zdraví ze Svatovických Lázní. Jo, jasně. Svatovaclavský. Poslední, toto jsou poslední návštěvníci Svatovaclavských Lázní. Poslední návštěvníci Svatovaclavských Lázní. Dřív než je sežrala lov dneska. A my se teď blížíme zpátky, se vracíme do toho Jílového a hledáme poslední naší destinaci Vítečku v Čelíhrádek. A tamhle nahoře je náměstí Jílové a tudy my se vracíme zpátky na tu rozhlednu Pepř. Míno, dobrá zpráva pro tebe. Necelé 2 kilometry ke Včelímu hrádku. Tak to je fajn teda, že tam nakonec dojdeme. Mně přijde, že už jsme ušli asi 15 kilometrů a věřte, nevěřte, je to pořád do kopce. A teď tu jsme na místě, které se jmenuje Svatá Anna. Je tady dost cestník a vypadá to, že konečně nebudeme muset nahoru, ale můžeme odbočit po modré dolu. Sláva. Sláva. A tady jdeme do slepé ulice. No, tak doufám, že tam dojdeme. Lasička to řvala nějaká. Tak to byla nějaká lasička. To se lekla, panečku, jak zařvala hrozně. To mě vyděsilo. To muselo být slyšet až v Jílovém, jak zařvala. A 1,3 kilometru od Včelího hrádku Mína vystrašila lasičku. To spíš teda ta lasička vystrašila mě. A mě taky. To jsem vůbec nečekala, že takhle dokáže hvízdat. Tak za námi jsme nechali rozhlednu Pepř. Minuli jsme i důl Pepř, u kterého jsme byli, a před námi už je teda jenom pár metrů a uvidíme Vítečku vysněný Včelí hrádek. Tak co, už se blížíme. A toto opět není Včelí hrádek, další doly, tentokrát Kocourské. Tak kde pak je ten hrádek? Jo, tak už můžeme začít počítat. Tak jaký je to pocit být 250 metrů od Včelího hrádku? No už bych to chtěla vidět. Míno, jestli tamhle to není Včelí hrádek, tak teda, tak už nic. Tak teda jako... Tak přátelé, zhůru dolů! Konečně dolů a na Včelí hrádek. A celý krásný český kraj je tu před námi. Jako na dlani. Jo, jako na dlani, jako na dlani. Míňulko, tady jsou nějaký hradby. To už by mohl být on. Ale ještě to je 60 metrů. Třeba už to je zdivo Včelího hrádku. Možná je to velký stavení. A tudy se tam leze. To je zámecká zahrada. Zámecká zahrada, myslíš, jo. Navigace říká, že jsme dorazili do cíle. Ale hrádek je napsaný někde tady kousek, je nějaký hrádek. Tady no, to je hrádek. Tak musíme jít tak, aby jsme někde. aby se tahle tečka přibližovala. Jo. Ne, teď to musíme přesně obráceně. No tak hrádek je teda ta hradba, co jsme tam asi viděli. No, tak to obejdeme nějak. Včelí hrádek, ale Vítečku, tady je napsáno, že fakt Včelí hrádek. Jsme tady. Míno, tady jsou nějaký tyhle. Tady jsou hradby. Hradby a plot je tam tak. Právě no. A tady jsou všude ty hradby jako. Já vím, vidíš to? Tady je jakoby takový ohrazení je ještě. Je tam plot, jako kdyby chtěli, je tam plot? Aby jsme tam nešli. Hele, ale tamhle není nějaký vstup, nekončí tam ten plot, tam jak je to zabetonovaný. Hele, tady je ten památný strom. Památný strom.
A vypadá to, že teď jsme tady uvnitř toho hrádku. Tady jsme se dostali nějak za tu zítku. Tamhle se dokonce snad nějaký schody vidět, vítečku. A tady jsou všude dokola hradby, to znamená, že teď jsme na nějakým nádvoří. Tady jsou hradby všude dokola. Tak teď jsme uprostřed toho hrádku. Akorát to tady vypadá, že tady mezi tím narostly památné stromy na tom nádvoří. Buď vítán, kdo v dobrém přicházíš. No, tady to vypadá nadějně. Podle mě jsme tady uprostřed toho bývalého nádvoří. Jo, tak to je ono, to je ono. To je ta stavba. Tudle. Ha, je to tady? Vidím. Přifok to. Jo. Tak to je ono. Tak trvalo to, přátelé, několik desítek kilometrů, snad několik desítek hodin, ale jsme tady. Původně stála v místě tom tvrz, o níž známky v textu z roku 1402 najdeme. Za husitských válek byla tvrz zbořena, zachoval se z ní pouze dvůr. Až v 18. století hejtman Kart Josef postavil nedaleko bývalé tvrze zámek s názvem Včelní hrádek. V roce 1990 byl schátralý zámek zbořen. Dochovaly se hospodářské budovy a stromy bývalého parku. Míno, já jsem četl, že nebyl zbořen, ale že se rozpadl sám. On se nejdřív asi rozpadl a pak už to pro jistotu zbořili. Ne, Míno. Ne? Že se rozpadl sám. Ale dochovalo se toho tady hodně. Tady bořil. Právě, kdo by to tady bořil. A tady no. Je ta klemba, co jsem viděl jo. Asi na tom internetu. A můžeme tam vlíst, nebo radši ne? Nebo to? Jo, vlez tam, ale jo, aha, asi tě maličký, to moc neobohatí. Hele, tam je nahoře ještě nějaký balkon. Bývalej tam ještě. Taky jako portál, jako balkón. Co? Vidíš to tam? Vidím. Je to hradní věž? Hradní věž? No tak jdeme se tam podívat. Au. No to je poslední 10 metrů. Jo. A nemůžeme to nějak obejít třeba tamhle horem takhle. A tady máme, ještě ukážeme, jak vypadá zezadu ta stavbička, co jsme tam viděli. A je to snad nějaké silo, nebo kdo ví, co to bylo. Vidíte, že to vypadá jako nějaký včelí úl. Tam se můžeš podívat dovnitř tím okýnkem. A na co myslíš, že to bylo, vítečku? Asi na vodu nebo na něco. Na vodu nebo... Nevíme, na co to sloužilo. Nebo nějaké silo. Ale vypadá to jako včelí úl, jako kdyby to byly takové nástavky. Proto jsem si myslela původně, že to je včelí hrádek. Protože jsem si myslela, že včelí hrádek je to, co vypadá jako úl. A nás už teď čeká cesta včelího hrádku tamhle někam přes louku do toho lesíčka. Tamhle někde za tím lesem, za loukou máme zaparkované auto. Milí přátelé, protože se nám nechtělo chodit po turistických cestách a po navigaci, tak jsme se vydali zkratkou podle světových stran a teď vám ukážeme, kde jsme se ocitli. My jsme se totiž ocitli ještě nahoře nad tím viaduktem. Takže teď ho uvidíte ze zhora a uvidíte, že je opravdu zakřivený. A teď jsme tady nad tím viaduktem. A opravdu můžete vidět, teda Víteček měl pravdu, že to jde takhle nakřivo. Jo, a my jsme taky trochu nakřivo, protože teď se musíme dostat nějak dolů. Tak doufám, že nebudeme tady válet sudy. A jsme tady. To je typická italská architektura. Jo. Tak jsme jim ho ukázali ze zhora zakřivený. Ano. Tak. A teď mi dají ruku, ať nedopadneme. Tak. Tamhle někde odsaď, teda jsme to slezli dolů. Tady už teda se nachází ta štola Antonína Paduánského. A teď teda frčíme k autu. Tak milí přátelé, loučí se s vámi Vítek a Mína, šťastnilidé.cz. Užili jste si společně s námi, doufám, úplně parádní výlet. Viděli jsme úplně monumentální železniční viadukt Žampach. Pak jsme ochutnali několik studánek a trubek. Neplánovaně jsme teda vlezli tady hned do dvou štol. Pak jsme se rozhlédli z rozhledny Pepř. Vykoupali jsme se v zaniklých lázních svatováclavských. Ano.
A navštívili jsme i včelí hrádek. A to už je dneska všechno. Můžete se těšit na další naše videa. Na plánu toho máme opravdu hodně. Sem do štol se určitě ještě vrátíme, ale... protože máme domluveno, že teda půjdeme do těch štol i s nějakým geologem. A naučíme se s vámi. Mějte se krásně, přátelé. Aha, a ještě divákům ukaž tady to, že je to jako brána do nového světa. Kam můžou projít do nového života. Loučíme se s vámi, procházíme branou tohoto viaduktu do nového života, stříc novým zážitkům. To je portál.